Hurvinkovo létání. Hurvinku, Hurvinku, právě jsem se rozhodla, že se stanu letuškou. Budu se usmívat, roznášet nápoje cestujícím. Jenom jestli je v letadle čistírna. Na co čistírna? Protože při své šikovnosti každého druhého pobrindáš. No, abys věděl. Létání je ta nejnádhernější věc na světě. Ani bych neřekl, já to zažil. Jo, ty jsi už někde letěl. To se ví, a ne jako cestující. Aha, jako zavazadlo, že ano? No, kdepak, já letěl sám. No teď se ale vytahuješ, Hurvínku. Pan pilot by tě akorát nechal řídit. Letadlo není koloběžka. On tam totiž žádný pilot nebyl, milá Máničko. Fakt. A nebál ses? To ti byl takový fofrmání, že jsem se bát vůbec nestihl. Teda to já bych to určitě stihla. Já se umím bát hrozně rychle. Ale když chceš něco vědět, milá dívtko, tak letět to nic není. Přistání, to je hrůza. To bolí? Bolí? No. Já jsem si vždycky myslela, že letadlo se snese jako peříčko. No jo, letadlo, jenomže já neletěl letadlem. Vrtulníkem? Samá voda, ze schodů, po hlavě a přímo na nos. Ha, ha, je dírková hádanka. Já se divím, děti, proč vám řešení úsudkových příkladů dělá takové potíže. Vlastně je to hádanka, a když vezmete rozum do hrsti... Jej, Danangy, pane Spejble, kolik se ho asi vejde do mé hrstičky? Se ví, ta špetička rozumu na to řešení stačit nemůže, tatí. No. Šmankote, měl jsem na mysli, že když se na takovou otázkou, jak si, abych tak řekl, pořádně zamyslím, musím ji vyřešit. To budete hodný, pane Spejble. Proč budu hodný? Že nám to vyřešíš. No. Jak to? Tak buď tak laskav a zamysli se. Jo, takhle, za slovíčka chytáte. Na to vám neskočím. Aha, couváš, taťulinko, viď? Když máš vzít rozum do hrsti. A vám se ho tam vejde o mnoho víc, pane Spejble. Úlohy za vás budu dělat, akorát učte se myslet. A ty to umíš, tatí? No to se ví. No tak schválně, pane Spejble, vyzkoušej, Hurvínku. A taky že ano. Co je to, tatí? Jednou dírou sem, dvěma ven, a když si venku, si teprve tam. Cože? To jsem sama zvědavá, pane Spejble. Jak jste říkali, jednou dírou tam? Ano. Dvěma ven? Jo, no. To se rozpůlím, nebo co? Jedině počkej, že bych si vlezl do mlínku na maso? Jenomže to bez vás pak byla sekaná, pane Spejble. Sekaná, staňuldy. No. A stejně bys nebyl tam. Říkal jsem, když si venku, si teprve tam. To je nesmysl. Jak můžu být tam, když jsem venku, že ano? Tak nevíš. Co pak můžu být na dvou místech najednou? To prostě nedokážu. Že ne? A jak si oblékáš kaťata, taťulinku? Můj kouzelný prstýnek. Tedy, Hurvínku, co jsi to navlékl na prst? Co se navléká na prst? Lokomotiva. Je to prstýnek. Hezký, viď? A drahocený. Takové přidávají ke kornoutu zmrzliny. Ten bych se styděla vzít na prst. Náhodou, abys věděla, to není obyčejný prstýnek. Jo. To je kouzelný prstýnek. Když jim na prstě otočím, splní se mi všechno, co chci. Úplně dočista, naprosto všechno. Úplně dočista, naprosto všechno. Jej, Danánky, to je ale nádherný prstýnek. No jednou, předtím si nad ním ohrnovala nos. Jenomže to jsem nevěděla, že je kouzelný.
Prosím tě, Hurzinku, půjč mi ho. A co s ním budeš dělat? No přece, zatočím s ním a on mi splní, co budu chtít. Klíďo, ti ho půjčím. Ale má to jeden háček, Máni? To vím. Musím říkat nějaké zaříkávání, že ano? Vůbec ne. Splní ti všechno, co chceš, ale... Nenapínej. Jednoduše, můžeš chtít jenom to, co se ti musí stejně splnit. Čím víc, tím míň. Pro změnu dám zase hádanku já vám, děti. Doufám, že se vytáhnete. To by nebylo spravedlivé, víte? Vy jste hádal sám, pane Spejble, když to my jsme na to dva? To by se nám to hádalo. To je fakt, Máni. Hádej ty sama. Je, to ne, to... Takovou laskavost od tebe nemůžu přijmout, Hurvínku. Hádej ty. Jako dívka máš přednost. Ale ty jsi zase starší. To jsou přece hlouposti, s vámi je práce. Šmanko, teď jsem se podřekl. Jak se podřekl, tatí? No, když říkám, že je s vámi práce. Tak pozor. Čím míň toho uděláš, tím víc toho máš. A čím víc toho uděláš, tím míň toho zbude. Co je to? A hádat můžete oba dva? Čím míň toho udělám, tím víc toho mám? A čím víc toho udělám, tím míň toho zbyde? To je... Víš, co to je, Hurvínku? No, člověk se schválně potřekne, aby jim napověděl. No jo, taťule říkal, že to jsou hlouposti. Aha, hlouposti! Čím míň hlouposti udělám, tím víc jich mám. No. A čím víc hloupostí uděláš, tím míň ti jich zbyde, že ano? Hle, tobě hlouposti zbyde vždycky dost, Hurvínku. Je to práce s vámi. To říkáte pořád, pane Spejble. No a není to snad práce? Jak už bych vám napověděl. Ježkovi zraky. Práce! Jej, Danánky, no jo. No jo, práce. Čím míň práce uděláš, tím víc jí ještě máš. A čím víc práce uděláš, tím míň ti jí zbyde. Ha, ha. Pan Spejble má štěstí. Tedy, taťulo, řeknu ti, já mám ale štěstí. Jaké štěstí? Hrozitánské. Jak to? No, že jsem se nenarodil jako Ital. Tedy, Hurvínku, ty dokážeš vymyslet takovou hloupost. Žádnou hloupost. Představ si, chodím do italské školy, pan učitel se mě na něco italsky zeptá. A ty mu italsky odpovíš. Jojo, risotto, makaroni, špageta, popleta. No celý Ital. Risotto, makaroni, špageta, popleta, ty bys tomu dal? No právě. Vždyť italsky neumím. No? To by bylo pětek. Smích by tě brzy přešel, taťulínku. Šmanko de hurva, když se narodíš jako Ital, tak přece budeš umět italsky, že ano? No? No. Italština bude tvůj mateřský jazyk. No. A jo, vidíte. No jo, takže štěstí máš vlastně ty, taťuldo, že jsem se nenarodil jako Ital. Já? A proč já? Umíš italsky? No neumím. Tak vidíš, s vlastním synem by ses nedomluvil. Co nemůžeš nikomu dát? Máničko, když máš ty narozeniny, řekni si, co chceš a všechno ti dám. Yeah. Co to povídáš, Hurvajs? To je přece nesmysl. Jak to nesmysl, tati? Všechno přece Mánice dát nemůžeš. To se ví. Jak mi můžeš dát to, co sám nemáš? No samozřejmě. Měl říct, že mi dá všechno, co má. Že ano, pane Spejble? A ani to není pravda, Máničko. Jak to, že ne? Co mám, to Mánice dám, tatí. Myslíš? No, tak to bych zase Hurvínkovi věřila, pane Spejble. Vidíš, že jo? No, Hurvínek není žádný lakomec. No, co si o mě myslíš, tatí? Že si nevidíš ani na špičku nosu.
A co bych tam asi viděl? Co bys tam viděl? Nic bys tam neviděl. Tak proč bych se tam měl koukat? To je pravda, pane Spejdle. Proč tam má koukat, proč? Když tam nic neuvidím? No, když tam nic neuvidím. Ach jo, tím jsem chtěl vyjádřit, že neví, co mluví, Maničko. Něco ti prostě dát nemůže a hotovo. To jsou řeči. Dá rozum, že si neuříznu ruku, ale když na to přijde, možné by to bylo. Ale něco jí dát nemůžeš, kdyby ses rozpíšlal na kousky. Jedenánky? A co? Mám to a nemůžu jí to dát. No zkuste na to přijít. Když to mám a taťuldo, mám to vždycky? Máš, Hurvajs. Především na sluníčku. Aha! Upal! No to by byl dárek. Už vím, Máni. Nemůžu ti dát svůj stín. Ryby v rybníce. Máni, Při některých hádankách si mi taťulda strašně vyškleboval. To tedy ano. Já jsem proto vymyslel, jak se před ním blízknu. Jo. No, dáš nám hádanku, kterou taťulda neuhádne a já ano. Jejdanánky, jak to víš? S tebou je práce. Dáš nám hádanku, jakých ryb je v rybníku nejvíc. A jak to uhádneš? Ježkovi zraky, protože to vím. Aha. Proč to chceš hádat, když to víš? No přeci, abych se před taťuldou blízkl. Aha. Ale jak můžu vědět, že jsi hádal správně, když to sama nevím? No já ti to přece řeknu. Aha. Tak mi to řekni. Neuhádneš to? Ty jsi popletá, Hurvínku. Říkal jsi, že já dávám hádanku a ty, že hádáš. Ach jo, já budu jako hádat, protože to vím, ale teď hádej ty. Jako? Ne, doopravdy, protože to nevíš, no. Aha, jenže ty jsi povídal, že mi to řekneš. Ale můžeš to zkusit uhádnout, ne? Až mi to řekneš. Potom to přece budeš vědět, proč bys hádala. Já jsem z toho celá popletená. Ty to taky víš a budeš hádat. Ježkovi zraky. Podívej, já ti to radši rovnou řeknu, abys to nezmotala. No. Soustřeď se, jo? No. Tak, kde jsou ryby, jo? No. No kde? No, v rybníce, jo? Jo. Co je v rybníce, no? No, voda. Jo. No, voda. Čili jakých ryb je tam nejvíc? No. Co? Mokrých. No. Nebo pleť to. Pozor, pan Spejble už jde. Co pak to tady na mě pečete, co? Já vám dám hádanku, pane Spejble, ano. Ano. Jak to bylo? Cože? Aha. No. Kde je nejvíc mokrých ryb? To se ti povedlo. Ach, jo. Úspěšný závodník. Hurvínku, pojď si zaplavat. S tebou? Než ty vezeš do vody, stihnu se třikrát utopit, že ano? Co, líp než ty plavu, určitě. Náhodou. Mně jde plavání docela dobře. Jenom ta voda ti při něm vadí, viď? Proč ty se musíš pořád tak vytahovat? Asi mám na co? Jo? Doopravdy, Hurvajs. S tím závodem už se s Mánice pochlubil? S jakým závodem, pane Spejble? Zeptej se Hurvínka, Máničko. Aha, už je mi to jasné. Ty jsi samozřejmě vyhrál, viď, Hurvínku? No, abych vyhrál... No. To se říct nedá, ale závod to byl náramný. Závod to byl náramný, jenomže... Říkal si Mánice, aby se mě zeptala, tatí. Říkal? No tak mě laskavě nech mluvit. Slibuju ti, že se od pravdy ani slůvkem neodchýlím. No, prosím. Tak se mi zdá, že to moc slavné nebylo, Hurvínku. Tak schválně, kolikátý jsi byl? Druhý. Aha, a pan Spejbel? Taťulda byl předposlední. Cože? Doopravdy, pane Spejble. Tati, je to pravda nebo ne? Ano, pravda pravdoucí. Aha, a
asi jsem tě, drobátko, podceňovala, hurvínku. Ale počkej. A kolik vás v tom závodě plavalo? No přece my dva. Těžká otázka. Brzy jazyk nazývat různě, brzy jazyk nazývat různě, brzy nazývat různě. Já žasnu, já se divím, taková píle. No, zítra se totiž bude zkoušet, pane Stejble. A je chudák, paní učitelka. Jak to, paní učitelka, tatí, zkouší ona nás nebo my ji? No právě, že ona vás. Vsadím se, že hned po vyučování poletí ke kadeřníkovi. A je to snad naše vina? A proč ke kadeřníkovi? No protože z těch vašich znalostí se jí budou ježit vlasy na hlavě. Je? Aby si ji někdo nespletl s Ježkem. Když ona má takový hrozný zlozvyk, pane Stejble. Zlozvyk? No, zeptá se vždycky přesně na to, co ubohý malý člověk neví. No. A co vlastně ubohý malý člověk ví? Snad jedině, který den v týdnu právě je, ne? Jo, ne. Dny v týdnu se přece pořád mění. Co to plácáš? Podívej, tati, včera bylo včera. No, prosím. Dneska je dneska. No. A zítra bude zítra. No, proč ne? Zdá se to jasné, že? No, všem. Jenže dnešní zítra už zítra nebude zítra, ale dneska, když to dnešní dneska bude zítra včera, takže zítřejší včera bude předevčírem, dnešní pozítří bude zítra už zítra a naopak... Dost, prosím tebe, dost. Jak vás tak poslouchám, takřka každá otázka je pro vás těžká, žáno. Ale kde pak, tatí? Každá otázka je lehká. Co to povídáš, hurvínku? No ty se nějak cítíš, hurvájs. Ale odpověď na ní je těžká. Moje auto. Ty, Máni, chtěla bys mít auto? Autíčko, na hraní. Ani ne. Opravdické auto. No to je otázka. Já rozum, že chtěla. Je. A všude bych s ním jezdila. Všude? To těžko. A když říkám všude, myslím všude. I k nám, když bydlíme opatro, víš? Prosím tě, nechytaj mě za slovíčka. Po schodech se autem nejezdí. Ale do výtahu se ti nevejde. Já s tebou je řeč. Když říkám všude, tak... Tak nemyslím všude. Před chvílí jsi tvrdila, že když říkáš všude, myslíš všude. No ano, ale všude venku. Jezdila bych do školy, na nákupy, na výlety. Ale tebe bych nesvezla, když jsi takový. Se tě neprosím. Ale kdybys moc žadonil, tak bych tě možná jinak svezla. Jo a hele, ty... Ty bys nechtěl auto? Já ho mohl mít. Opravdické auto. Opravdické auto. A teď se ale vytahuješ. Fakt, stačilo slovíčko a měl jsem auto. Jo, a proč si to slovíčko neřek? Ty jsi zbál, že se nenaučíš řídit? Ale nebál. Tak se styděl. Ale nestyděl. No tak proč si tedy to slovíčko neřekl? Jak to já? A kdo jiný? No ten pán, co v něm seděl, povídá mu... To je krásné auto, dejte mi ho. A co on? No kdyby byl řekl ano, tak jsem to auto měl. Vidíš, stačilo jedno jediné slovíčko. Proč má člověk nohy? To je nějaké divné. Tady čtu... Tatí, co je tu? Co je tu kostrč? Vy jste se to neučili? Učili, jenomže... Jenomže ty jsi zrovna buď to spal, nebo chyběl, viď? Vysvětli mu to, Máničko. Sím, ano. Tak, aby si věděl, hrdinku, kostrč je vlastně takový zakrnělý ocásek. Správně. No. Správně, Máničko. A proč zakrnělý? No...
No proč? Protože orgány, které člověk nepotřebuje, během doby zakrní. No, například v tvém případě mozeček, Hurvinku. Ještě, že tobě nemělo co zakrnět, máni. Prosím tě, tati, ale proč pak má tedy člověk nohy? Cože? On to neví, pane Stejble. No vždyť je vlastně nepotřebuje. Co nepotřebuje? A jak by se pohyboval? Šmanko, to je třeba podobně. No? No dolů pojedu po zábradlí a nahoru výtahem. No prosím, ale jak se dostaneš do školy? Aha. Sednu si do autobusu. Aha. No tak ve městě toho člověk opravdu moc nenachodí. Ale na víkend, jo, třeba, řekněme na víkend, si vyrazíme na hory. No, no? A tam se bez nohou neobejdeš. No? Na hory pojedeme autem, na vrcholek vyjedeme lanovkou a dolů sjedeme na sáních. A jestli bude řídit Hurvínek, zpátky vás odveze sanitka. A domů nás odnesou na nosítkách. Šmankote, no jo. No jo, no na co mi vlastně... Potřebujeme nohy. Ten kluk má pravdu. Nemá, pane Stable. Jak to, že nemám? A na čem bychom nosili střevíce? Ha, ha. Pítická odpověď. Co bylo ve škole, Hurvajs? Vyučování, tati. No to dá rozum, že si ve škole nepouštíte draka. Ale vyvolání, známky, no, Máničko. No, prosím, pane Stejble, každý vyvolaný žák dostal nějakou známku. No, s vámi je řeč jak rozprávka. Co paní učitelka? Vyučovala, pane Stejble. A docela jí to šlo, taťulinko? Šmankote, to jsem se toho dověděl. Neberete vy náhodou hodiny u pitie? Co? U koho? U pitie. To je nějaká holka? Jedničkářka? Ale s náma žádná PTA do školy nechodí. Ne, nechodí, no. Fakt, tatí. PTA byla starořecká kněžka, které se lidé dotazovali. A ona jim odpovídala, že ano? No jo, odpovídala jenže jak? V tom je ten vtip. Jak? Řekněme, Hurvajs, že by se jí zeptal, na co třeba. Jak to dopadne, když mě zítra paní učitelka vyvolá? No, jakou známku Hurvínek dostane? No tak dobře, tak Pítě by řekla asi... Dobrou, ne špatnou. Počkej, tati, počkej. Jak tomu mám rozumět? Dobrou, ne špatnou? Nebo dobrou, ne špatnou? To vůbec není jasné, pane Stejble. No a to je právě ta pítická odpověď. Takže když se ptám, co paní učitelka... Neptáte se, jestli vyučuje? Samozřejmě, chci slyšet, jestli byla s vámi spokojená nebo nespokojená, jestli vás pochválila nebo pokárala. Ano. Ano, ano. Co si z toho mám vybrat? To je nějaká odpověď, tohle? No, tati, je... Pítická. Těžký výběr. Jak to, že jsi sama, Máničko? Kde je Hurvínek s tím pivem? Prosím, on tu není. No to vidím. A to pivo taky ne. Dá rozum, že samo nepřiteče. A kde je Hurvínek? Prosím, on se bojí. A to se nemůže bát tady? Co zase vyvedl? Čeho se bojí? Že jsi špatně vybral. Vybral? Aha. Já ho poslal pro pivo. Co jsi vybíral? No a co byste si vybral vy, pane Stejble? Měl byste raději žízeň? Nebo zlomenou nohu? No to je hloupá otázka, tohle to. Každý rozumný člověk má raději žízeň než zlomenou nohu, že ano? No. A víte to jistě? Ale no samozřejmě, že to vím jistě. Já jenom, abyste se potom nerozčiloval, víte? Hurvínku, pojď sem, vybral jsi dobře. Jo, já jsem si to myslela. Tati, to bylo tak. Letím ti pro pivo, jo? Na schodech zakopnu. Nepustíš ván. Asi skoro téměř určitě si zlomím nohu. Když ho pustím, rozbije se, taťulda bude mít žízeň. Co si vybrat? No vidíte. A vybral si to tež, co vy, pane Stejble. Ha, ha.
Vyhynulá zvířata. A teď mi, Hurvinku, vyjmenuj některá vyhynulá zvířata. Ano, například mamut, mastodont, pak mastodont. To je asi bratr toho prvního, ne? A potom taky kůň. Je? Co to povídáš, Hurvinku? Kůň je vyhynulé zvíře? Ty jsi ještě neviděl koně? Ne. Co? A co v neděli na rozcizích? Jaká zvířata klusala s těmi vozíčky, no? To byly asi veverky, že ano? Ale tati, to byly přece klusáci. A klusák je přece kůň. Už od narození. Kdepak, když se narodí, je to hřibátko. No, ale z hříběte vyroste co? Aha. Hřebec. Nebo klicna. No dobře, ale hřebci a klicny společně jsou co? Stádo. No jo, Hurvinku, ale kdo je v tom stádě, no? Vraníci, grošáci, bělouši, hnědáci. Šmanko, a mezi těmi vraníky, grošáky a bělouši se nenajde jediný kůň? Ne. Tak jinak. Vzpomeň si, Hurvinku, na pohádky. No, na čem jel udatý rytíř? No? Na boj na moři. No dobře, nebo... Případně na komoni. No tak na oři, no, na koni ne. Co pak může sedět na dvou zvířatech najednou? No počkejte, já ho k tomu přivedu, pane Stejne. Soustřeď se, Hurvinku. Dokud ještě nebyly traktory, kdo tahal pluh, no, kdo? Valach. Nebo kobila. Ach jo. Marnost nad marnost, mančko. Pro Hurvinka kuň prostě neexistuje. To se ví, že ne. Jedině snad. No, tak to řekni. Houpací kůň. Hurvínek za chráncem života. Toreadore, smělá. Pozor si dej. Ty máš nějakou náladu, Hurvínku? Mám taky, proč máni? Aha, z čeho jsi dostal jedňušku? Co jedňušku? Kdybys věděla, co jsem dokázal? Co? Ale ty bys myslela, že se vytahuju? Ne, já si to nebudu myslet. Řekni mi to. Tak abys věděla, zachránil jsem Taťuldovi život. Ty. Já. A nepřeháníš drobátko? Ani drobátko. Tak to se pro jistotu pana Spejbla zeptám. No to je zbytečné, on o tom ještě neví. Prosím tě, pan Spejbl si ani nevšimne, že mu zachraňuješ život, jo? A kdy se to tady podle tebe dozví? Až mu ukážu sešit s tou početní úlohou. Tomu tedy nerozumím. Já taky ne. Ačkoliv tě už chvíli poslouchám, Hurvínku. Jak jsi mi zachránil život? Je, ty jsi tady, tedy, Taťulínku, nemáš nějakou slabou paměť? Asi. No tak ukaž ten sešit. Ukaž. Šmanko, to je pětka. No tak to si vyřídíme. Místo, abys mi poděkoval. Za co, Hurvínku? Vysvětlil bys mi za co? A že jsem ti zachránil život. Co jsi říkal, Taťuldo, když jsem tu úlohu dopsal? Že jestli z ní nedostaneš pětku, skočíš z pátého patra, jsi říkal. Jej, Danánky, z pátého patra. No ještě, že Hurvínek tu pětku dostal, pane Spejble. Takže jsem ti vlastně zachránil život, tatí. Haha. Nejlepší přítel člověka. A já ti říkám, že pes. A já ti říkám, že kniha. Ne, pes. Kniha. Pes a pes a pes. A kniha a kniha a kniha. Ne, pes. Manko, teď co to má znamenat? Pes, kniha? O co se vlastně hádáte? Kdo je nejlepší přítel člověka? Pes. Že ano, pane Spejble? Kniha, vy tatí. Ale psa a knihu přece nemůžete srovnávat. Zrovna jako se nedá říct, jestli je chutnější třeba, co já vím, meloun nebo šunka. Teda
ochutnější, já padnu. Pane Spejdle, pes je přítel. A přítele nebudu ochutnávat, ne? Seví, nejsem červotoč, abych se pustil do knihy. Já vám jenom dával příklad. Ale špatný, tatulínku. Můžeš se přátelit s melounem? No to nemůžu, samo sebo. No, vidíte. Kdežto pes? Pes člověku rozumí. A dokonce, kolik lidí už zachránil pes na horách? Řekni, Urvínku, zachránila někoho na horách. Kniha? Za to, když jsi nemocná a máš dlouhou chvíli, co si budeš číst? Co? Knihu? Zkus si číst psa. Nemám pravdu, tatí? Máš. Slyšíš, Máni? Pravdu mám já. Ale Mánička má taky pravdu. Já taky. Ale co pak jsou dvě pravdy? To ne, ale co pak nemůžete mít dva nejlepší přítele? Vlastně, proč ne, Hurvínku? No jo, ale přesto, když o tom přemýšlím, jeden rozdíl tady přece jen je. Ať děláš, co děláš, kniha tě nemůže kousnout. Osel není hloupý. Tatí, prosím tě, je liška doopravdy chytrá? Jak to myslíš? No neříká se o někom, že je chytrý jako liška? Jenže taky se říká, že někdo je liška podšitá. Tak to by spíš znamenalo, že je mazaná, víte, pane Spejble? No tak abych řekl pravdu, to nevím. Ale něco na tom asi bude, ne? Proč myslíš, Máničko? No podívejte, neříká se pomalý jako hlemíšť. Ale ano. No hlemíšť je přece doopravdy pomalý. Nebo, no ano. Nebo má oči jako ostříž. No, a když ostříš takové výšky uvidí myšku, tak ten musí mít, panečku, zrak, co? To je fakt, nebo peláš jako zajíc. No. A že zajíc umí fofrovat. No, nebo hbitý jako kamzík. Ano, já vím. Nebo statečný jako lev. No. No, moment, no? Tady už je kámen úrazu. Je lev doopravdy statečný? Nebo proč by kočka měla být falešná? No proč? A nebo proč se sově přisuzuje moudrost? To je pravda, tatí. Každý vidí, že zajíc je rychlejší než hlemíšť, ale proč sova by měla být moudřejší než třeba kočkodán zelený, že ano? No právě, jakmile se zvířatům začnou přisuzovat lidské vlastnosti, jako třeba faleš, chytrost, statečnost a tak, už to přirovnání kulhá. A má obě nohy, tatulínku. Pajdavé přirovnání. Nehyněj se, na to mám důkaz. Důkaz dokonce. Na to jsem sám zvědavý. Na to jsem moc zvědavá, s jakou hloupostí zase Hurvínek vyrukuje. Přesně tak, Máni. S hloupostí? Proč se říká hloupý jako osel? Spíš by se mělo říkat hloupý jako člověk. Co? Jak jsi zase na tohle přišel? No tak třeba, jak bych to uvedl na správnou míru, takhle. Je kouření hrozně nezdravé? No to ano. Je. A už jste někdy viděli kouřit osla? No to ne. A pak, že je osel hloupý? Chodí lež obta? Pane Spejble, já vám musím sdělit smutnou zprávu. Nech si to, Máni. Co pak se stalo? Mně je vás skoro líto. Šmonko, je to tak zlé? Ale není. Bude to pro vás rána, pane Spejble? Ježkovi zraky, tak už se vymáčkní. Hurvínkovi totiž přeskočilo. Dočista přeskočilo. Přeskočilo? Na lustru se nehoupá, po čtyřech nechodí, vypadá docela normálně. No právě, jenom vypadá. Víte, co provedl? Co pak? Telefonoval na informační službu. No a co to je naopak chválihodné, když něco neví, není líný se na to zeptat, od toho informační služba je, že ano? No jo, je, jenomže vy nevíte, na co se ptal. Ptal se, jestli lež chodí obutá. Cože? No. Jestli chodí lež obutá, jsem se ptal, no. Se ptal. Nepřeskočilo ti? No vidíte, a mně jste to nevěřil. Jestli chodí lež obutá, to je nápad. Víte, no. Proč jsi tak hloupě ptal? No. Protože to nevím. Ty to víš, tatí?
No nevím, šmankote, hurvaj, nepleť mě. Jak jsi na ten nesmysl přišel? Proč nesmysl? Ty myslíš, že chodí bosa? Ale nemyslím. Tak přece obutá, ale ne. Třetí možnost přece není ta Tjoldot. Hurvajs, uvědom si, lež je přece, abych tak řekl, pojem. No. Nemá hlavu. Nemá tělo, ano. Nemá ruce, nemá nohy. Nemá nohy, no. No. To jsou řeči. Proč se tedy říká, lež má krátké nohy? Největší poklad. Tedy, Hurvínku, v tvé kůži bych nechtěla být. Za to rozbité okno to pěkně svízneš. Taky se bojím, Máni. Ledaže. Ledaže by pan Spivl oslepl, že ano? Ano, to ne, ledaže by ho přesvědčil. Ale přesvědčováním okno nezasklíš. Nech mě laskavě domluvit. Ledaže bych ta Tjoldu přesvědčil, že z toho má mít radost. Danánky, Hurvínku, už ho slyším. Šmankote, Hurvajs. Proč si rozbil jenom jedno? Udělej mi tu radost a roztřískej ještě ostatní. Prosím tě, nejseš ty na hlavičku. Vůbec ne. Ta Tjolda mi totiž říkal. Co ti říkal? Co pak jsem říkal, Hurvínku? Říkal si tati, co je největší poklad na světě. Ano, pamatuju se. Jestli pak to víš, Máničko. Vy si myslíte, že řeknu hromada zlata a drahého kamení, co? Tudle. A co tedy? Nejméně dvě hromady, ještě spíš tři. Ty jsi tomu dala. Největší poklad na světě je zdraví, abys věděla, viď, tati? Správně, Hurvaj, správně, zdraví. No, to jo. Člověk si nikdy ani neuvědomuje, jaký poklad má, když je zdravý. Takže ze mě máš radost, jak jsem krásně zdravý, viď, Tjulínku? No to se ví, že ano. No jo, ale já pořád nechápu, jak to souvisí s tím rozbitým oknem. Co jste říkala? Ty jsi rozbil okno, Hurvajs? Ale hrozně strašně moc opatrně, Tjulínečku, abych ti udělal radost. Co to blábolíš? Mám skákat radostí, že jsi rozbil okno? Já si hnedka myslela, že to nevyjde, Hurvínku. Ale měl bys skákat radostí, tatí. Je zdraví největší poklad? Je. No říkám, že ne. Víš ty, jak jsem se mohl pořezat? A nemám ani škrábnutíčko. Tak co je nějaké rozbité okno proti tomu, že jsem zdravý jako řípa? Po pivě se hloupne. Lidičky, já mám tak strašnou žízeň, že asi leknu. Co to plácáš, Hurvajs? Leknout může jenom ryba. Hej, Danánky, a ty jsi ryba, Hurvínku? To je ale hloupá otázka. Můžeš být leda tak dobře přestrojená ryba? Nejsi na hlavičku? To je hrůza. V puse mám jako na Saháře. No jo, nejspíš už začínáš lekat, že? No, vyšklebovat se, dávat hloupé otázky, na to tě užije. Ale že můžu žízní umřít? No tak proč se nenapiješ? Jo, můžu. No proč by ne? Můžu si o tebe loknout piva, tatí? Cože? Piva? Co pak ty nevíš, Hurvínku, že po pivě se hloupne? O mě se nebojí, ano? No to je fakt. Tobě už pivo uškodit nemůže, co? Nech si to jenom malilinko loknout, taťulínku. Neslyšel jsi, Máničku? Po jednom lůčku přece nezhloupnu. Po jednom lůčku ne. No tak. Ale zachutná ti, lokneš si po druhé, po třetí. Sklenice bude prázdná, jo. A žízní lekne pan Spejbe. No, já to myslel jinak. Že si lokne dneska, zítra, pozítří bude lokat měsíc, rok, rozhoumek mu přestane sloužit. To bych rád viděl, proč. Protože pivo obsahuje alkohol, no. A alkohol lidskému organismu škodí. Je to pravda, tatí? No to se ví. A člověk hloupne a hloupne. Fakt? No, až zhloupne docela. Aha, proto ty tvoje hloupé otázky, Máni. Vidíš, a já vůbec nevěděl, že piješ pivo.
Pěkné kvítko. Pěkné kvítko. Proč se tak okukuješ v zrcadle, Hurvínku? Ale já se neokukuju. Já se prohlížím. A proč se prohlížíš? No, proč? Z pěstitelského zájmu. A co pěstuješ? Sebe. No, že bys byl právě podařený výpěstek. Neposmívej se, Máni, to je vážná věc. Hele, řekni, jakou mám barvu? Ukáž. Zdravou, lesní. Zelenou? Tak to jsem ještě nerozkvetl. Co pak ty jsi květina? No tobě se to hyně, ale víš, co já zažiju strachu? Abys neuschl, viď, když je takové sucho, že ano? No to taky, ale hlavně, aby mě někdo nepošlapal, než rozkvetu. Ty máš tedy nápady? A kdy rozkveteš? No co pak já vím? Já ještě nikdy nekvetl. Nehodláš náhodou rozkvést koniklec? Pane, ty budeš spíš bodlák. Nech si to, jo? Jej, Dananky, a teď už se začínáš i červenat. Vstaky z těch tvých řečí. Třeba rozkveteš větelíček a budou na tebe sedat včeličky. Jej, Dananky, ale co kdyby šla okolo tebe kráva a slupla tě? Co by řekl pan Stejbl, kdyby mu kravička slupla syna? Vlastně bylinu. Prosím tě. Jak jsi na tu hloupost vlastně přišel? Jak to já? Ta Tjulda. Kdo bys nepovídal? Fakt, ta Tjulda mi řekl, že jsem pěkné kvítko. Já si kolám. Poprosti, Máni, na tebe ta Tjulda dá. Prosím vás, pane Stejble, můžeme jít ven? Co říkáš? Co to miléš? Prosím vás, pane Stejble, můžeme jít ven? A teď já ti vůbec nerozumím. Já za to nemůžu, že mluvím tak hrozně rychle. To můžu dosvědčit, tati. Paní učitelce někdy odpovídá tak rychle, že dokonce skončí dřív, než vůbec začne. O, to není vůbec pravda, pane Stejble. Prostě mi jede pusa, no. No, jede pusa, no. A jaký to má smysl, Máničko, když ti není rozumět? Nehledě k tomu, že k té rychlosti se snadno přeřekneš. Já? No. Ale počkej, můžeme si ti vyzkoušet. No. Řekni rychle, zaližařivší si lyžař potkal lyžaře nezaližařivšího si, no? Jo. No, tak povídej. No, a je po vychloubání, co? Neudělala jsi na jazyku uzel, dívko? No bože, jednou je nic krát, teď to určitě řeknu. Zaližav si silák... Silák. Počkej, prosím mě, nepletně. Zaližav si si lížas, lížač, za září... Neplete si lyžaře si žárovkou? Vidíš, Máničko. No dobrá, no tak ať to řekne Hurvínek, když je tak chytrý. To víš, a zlomím si jazyk, to? No, bojí se. Co? Já, že se bojím, když budu chtít, tak to klidně řeknu. Nevydávuj se, Hurvajs. Vidíš, pan Stejbl ti taky nevěří. Řeknu, a úplně srozumitelně a bez přeřeknutí. Poslouchejte. Zaližařivší si lyžař potkal lyžaře nezaližařivšího si. No jo, to neplatí. Ty jsi to říkal úplně pomalu. No a co? Já přece nikam nespěchám. Kdy zajíce nejvíc bolí zuby? Tak děti, o čem jste se dneska ve škole učili? Prosím, o zajíci. No, o ušákovi. Tak co o něm víte? Zajíc. No tak. Zajíc začíná čenichem a končí ocáskem. No tak. Zajíc patří mezi hlodavce a je to bíložravec. Prostě, Tjuldo, o zajících víme všechno. No. Úplně všechno. Ano. No tak všechno. Ano. Dobře, tak... Řekni mi tedy, kdy zajíce nejvíc bolí zuby. No, to jsme se naučili. Ale vždyť přeci o zajíci víte všechno.
No kromě toho, kde ho nejvíc bolí zuby, tati. A zajíce můžou bolet zuby, pane Stejble. No a jak? Ještě mi řekni, že chodí k zubaři. No počkej, možná hurvinku, že ho bolí právě proto, že nechodí k panu zubnímu doktorovi na pravidelnou zubní prohlídku. Já tedy ještě zajíce u zubaře neviděl. Přemýšlejte. No, přemýšlejte, děti. Tak se mi zdá, Máni, že to bude nějaká chytačka. Chytačka? Podívej se, jak se ta Tula už klipuje, že mám pravdu, tati, viď? No já. Samozřejmě. Napovím vám, ano? Jde o to, děti, čí zuby ho bolí. Jo, takhle. No to je jasám. Bolí ho psí zuby. Jak to? No, když se do něho ten pes zakousne. Ha, ha. Máničce k narozeninám. Je. Dost. Hurvinku. Tak přestaň. Co? Tobě se to nelíbí, Máni? Ty jsi ani nepoznala, co hrál? Ty jsi hrál, Hurvinku. A co jsi myslela? No tak spíš to vypadalo, že taháš kočku za ocas. Tak abys věděla, Máničko, to měla být tvoje nejmilejší písnička. Která? Holka, modrooká, no, nesedaví. A tohle, že jsi hrál, Hurvinku? Asi to ještě tak úplně docela naprosto neumím, no. Asi že ne. Ta písnička měla být dárek tvým narozeninám, Máničko. Tati, teď jsi mi zkazil překvapení. K narozeninám? Jejda, Nánky, ale ty mám už zítra. No právě, tak jak je pak s tím tajností, Hurvajs? Do zítřka se to stejně nenaučíš. No jo, do zítřka ne, ale, proč do zítřka? No neříkal jsi, že to zahraješ Mánice k narozeninám? To jsem říkal. No tak? Ale neříkal jsem, ke kterým. Ha, ha.